Skleník tu byjeli rajčata, ty vole. Na tu dobu šílené. Takové to připadá jak teď, to je prostě... Tudo i suchar něco chytil. To už tak bývá. Odsvícne mi největší tmát. To ani možná to ne. No tak já jsem fantastický. Pavoučka. Zaplatit a potom by měl přistát kolový na roce, ale jestli přistane, to ví pouze ten orel teďka, no, takže sokolnictví je opravdu zajímavé, orel bělohlavý u nás nežije, jeho domem je Amerika, Kanada a odlétá. Probíhá takový průzkumný let, vidíte, že teď rasy nic nedrží, teď si může dělat, co chce. Takovýto průzkumný let se může velice rychle změnit úplný odlet. Ale orel zatím se drží, je to dobrý. A přistává, takže výborně, orel zakroutil, zaplatil se, maso vykukuje, části na rukavici, ale hlavní část masa vykoukla tady na zemi. Karančo samozřejmě všechno vyluxuje, otočí rukavičku, jo, tady taky nalepení trochu masa, takže chytrý ravec, mazanej, inteligence velmi vysoká, kolega to teda ještě přikryje jednou. A těžší rukavici, takže ještě maso, rukavice brašna a ještě jednou. Hlavní část masa ještě nevydoval. Tak, ještě, jasně, maso vykukuje, už to zblajzne, takže chytrý dravec, vidíte, že přemýšlí, inteligence velmi vysoká, Karančů jižní, zajímavý dravec Jižní Ameriky. To je divoký hod učivna, je tady hodně hnízd. Tak, tady nám tam krouží čigenec, do toho nám tady krouží náš sokol šahý, možná poletí na tu koroptev oba, jo, tak schválně uvidíme. Tak, kroptejdia na naší kose. Sokolík reaguje na pohyb, zrychluje a za koroptí, ještě koroptev se nezdává. Klička. Tak, další klička. Táho se nám hodně zbrzdí a hodně koroptev na kopl se nezdává, takže byl tam nějaký úder. Tak, další klička. Koroptev už má dost celkem, dostala asi 3 údery. Takže máme hodně trvanlivou koroptev. Tak, další úder už je to mrtvý, prosím tě. Tak, koroptev vydává. Na tribuny poletí na vás. Připravte se, že se seznámíte zblízka se super. Možná ucítíte více, který dělá moudrý vykřiví. Je to takový letající ventilátor a už letí. Takže už se blíží k nám. Král Afriky, král savany. Ajajaj, výborně, dobrzdil to. To bylo tak, ale kolega to taky zvládl. Takže kolega si trošku zaposiluje a Suk zase letí na druhou stranu, jak nám nespohodlní, krasavice naše. Jak už jsem říkal, let je samozřejmě pomalý, Suk nic neloví, nepotřebuje rychlost, vršina, jo, neutíká, to je jasný. No a tady druhá část tribuny taky někde, seznámíte se zestupem blízka, je to král Afriky, uvádí se 2 návodů králový život nádherný, jeden z tak, Holišérie bude stancovat ze země. Africe se ten sucílí tak přežene, že není schopen zletnout a může se stát třeba obětí nějaké hyeny silva. Zbaští až 2 kila masa na posledky, takže jsou to pěkně jedlí. A super.
Špatným směrem ovšem. Musíte být vám. Brzdy, prosím. A tak etička. Zvládli jsme to, úspěšně tu taky. Vy to budu. Tak, Buna nasadila turbo. A Gepard ani. Krásná šelma, on to bere samozřejmě jako takovou hru. Tak, jesličky. Tak, protahuje krok. Co teďka udělá Kuna, čeká. A kasuje to jedno. Takže výborně. Gepard. A máme tam vzadu výstavku, ten lot s Gepardem, to je staré několik tisíc let, podobně jako Sokolenic, je to unikátní záležitost. Kořeny sahají do nějaké staré Asie, Pakistán, Indie, myslím, že na vás nedošel, neměl by si dostatečně daleko. Tak uvidíme, no, co nám kolegové teda předvedou, já mám vždycky obavu, jak to dopadne. Děláme to radši na konci kvůli sanitká, no. Tak, sledujeme pravou část, lišku jde lovit. Karel! Karel, tady takhle běhá každý, Karle, makej, Karle, do toho, poletí liškou, budeš si zavroutit, je to špatná, Karle, je to špatná, Karle, je to špatná, výborně, Karle. On se nezdá, ale normálně opravdu za to, že